To jak, kamo? Ty piče, ono se nabíjí strašně dlouho všechno tohle Season Legend. Trevisko! Pol mi big, kurva. Tetetereteten. Já mám modrou, najebu to. Skáč, skáč! Z masového vraha, takže jsem prakticky udělal dobrý skutek. Nevím, co to je, pozdě to screenshot, mě přemě má blok. Kamo, legit, já jsem ještě nikdo neviděl používat ten slide do píče vůbec. To nikdo nepoužívá. Ty piče, dobrý delay má ta dobrá broka. Dobrý delay, ty kokot, na tom je. To má fakt dobrý delay, jak zna broka něco, to je insane. Třeba lepší to normální AR-ko, vole. Tohle trash jako kokot. Co to tady? Halo, jak mi ještě nemohlo padnout to nový AR-ko? Legit jak? Že dead? Počkej, jsem potřeboval dostat dolů. Unlucky, že to je třetí píčosek, no jinak by ho vyběhl, to skeletona. Napušu mě, jdeš tak dík. Jseš brain dead. Až jedna tady, ne? No není. Dupal tady ještě jeden. Na milion. Čokobyko se. A! Takže vážně mě zabije ta nula, co se mi tam schovávala, jo? Půl hodiny v té stavbě, ty pičo, no. Tak to nebude moc příjemný, jestli mě zabije, ale... To nebude VP happy. Fucking rolled. Zmrde, pojebanej do píče. Tu. Počkej, dokonce ty negrtinko, až tak jim napiš na IG, on ti ho odepíšel. Kamolko, jsem hlal, že tam byly mana, pojďák ještě. Já jsem si koupil za 120 goldů big, ty piča. Jaká investice. Ještě se nerozhodl, že jestli bude distančka, myslím teda. Nevím, co třeba týpkovi, který dosáhl, se jmenuje Tomáš Valéhalienko, má první zprávu, pustám po tak a je to suspicious, že dá prostě permu do piči. Čagůko. To nevím, jak se dělá, pičo. Já jsem si říkal, pičo. Ještě nemám tak dokšit sluch. Oh my god, get fucking destroyed, holy shit.
KSR SMG. Jako mám fialový tohle ARka, že snad bych neměl potřeba to SM, nepotřeboval to SMGčko. Ono je to ARka docela broken na spravování v boxu. Hey funny, halo! Jak moc fele? Takže oni oddělali 4-3 kvůli tomu, že to... Myslím, že týpek se učil lede mě. No ale tak zlatý mě docela láká. Jako na to už mám docela záluč, ty pičo. Oni oddělají 4-3, že to způsobuje, vole, problémy s hlavou, nebo co? Něco takovýho. Kamo, dobrý, v klidu, kamo. Ale tak odkud, jako? Pičo, tak kolik tady je lidí? Kurva, to nic není moje. Než do mě dostal spray tím dogshit ARkem ještě k tomu. Už tak půl hodiny hledám pojebaný shieldy, kurva, taky. Takže oni odstraní 4-3, protože to způsobuje, vole, halucinace a mrtky s hlavou. Nebo jaký to byl důvod, vole. A pak přidaj tohle. A může se mi přestat točit ta hlava. Takže to fakt začíná srát. A tady ten týpek je nějaký WK god. Než já dostanu roll do tohle. Ok, dostanu destroyed. Shut the fuck up. NINE! Okay, chill. Mě to jde resetnout. Teď jsem teknul úplně zbytečný hit, mě to šlo resetnout. Musím házet splasha. Co dělá? Zóna za prvý a za druhý nevím, co děláš. Holy fucking shit. Ok, dobrý. No tak jako když už mám u sebe tyhle SMGčka, tak ho trochu využil. Aha, to už neukazuje hápka těch dropů, jo. Ten mě takzvaně nakráčel. Co kurva dělá, jako? Ježiš, já chtěl klipnout, že bude v tom boxu vedle. Musím na ježiši. První hra, první win, get the fuck, so...